Ludmila vás vítá na strastiplné cestě. Opatrně si to takhle zase založíme, ten mobil. A abyste viděli, tak jsem v centru Tábora. Děs leje. Počasí je to, mám to říct, prostě na hovno. A potřebovala jsem tady něco vyřídit. Tak, co ty, ježišmarja, jestli mě tam někdo nepustí, tak jsem v prdeli, no, že to řeknu takhle sprostě. Prostě to je, počkej, neblikne tam nějaký, hele, možná, že jo, člověče. Takže mu poděkujeme. Ah, dostat se do města, ano, jak jsem říkala, uvidíme, jak se odtaď vymotáme. Tady musíme být ostražitý, protože fakt nevíme, co nám udělají chodci. Nevíme, tadyhle máme jednosměrku. Já do toho Tábora už moc nejezdím. Takže uvidíme, jak se odtaď vymotáme. Počkej, já to dám tadyhle takhle. Tak, takhle jsem to chtěla. A uvidíme, jak to projedeme. My se musíme vrátit. Ludmilo, nebudeš bloudit v Táboře přece. Jo, takže tadyhle jo, takže tadyhle jdeme doleva. Tady to je jednosměrka. Hlavně já musím opatrně na ty děury. Ty ale to jsou rány jako svině. Protože nemám opravený ještě ty čepy. A počkej, jak to tady máme? Jsem se s tím hnula zase s tím mobilem. Tak. Takhle, jo, to by šlo. Doufám, že mi to nahrává, protože tohle je zase zajímavá cesta úplně jinudy. Takže jedeme v centru Tábora, tam, co jsme jeli předtím, to je třída 9. května. A teď jsme to vlastně jakoby podjeli a musíme se vrátit na ten obchvat, co jezdíme domů. Takže kamarádi a přátelé, dneska uslyšíte zase ne andělskou Ludmilu, ale Ludmilu Čertici, protože budu určitě nadávat. To je totálně ucpaný město, nebo když jsem tady zákaz odbočení vlevo, tam já nepotřebuju, já potřebuju tadyhle vpravo. Tak ukáž, jak to tady má hezky. Dobré to je, tak. A my potřebujeme tadyhle doleva, protože kdyby jsme jeli já potřebuju na tu nemocnici Pražské sídliště, jak je tam. Tak, doufáme, že nám ta zelená zůstane. Tak, nevím, ono to nemá moc velký interval. Ještě. Tak, tadyhle nám zase bliká dodávka, tak jak mají ty kluci parkovat, že jo, když skládají zboží, tak zase nám prší, takže budete mít určitě občas puštěný. Počkej, já se tady s váma vykecávám a mám zelenou, jo. To je přesně ono, no. Ludmilo, soustřed se na cestu, pokud chceš, aby si dojela ve zdraví domů. No a už máme červenou, no říkám, červená, když jí hledím ramena, anebo pusinkuju na tvář, takže vám posílám teda pusinky, no. Ne, nejsem dneska rozdívená, jsem naladěná, vyřídila jsem to, co jsem potřebovala, takže jsem naladěná, možná, že je slyšet trochu zvenku hluk, nechci mít puštěný topení anebo foukání. Jo, a kdybyste viděli, jaký mám bordel pod nohama. Jak prší, tak jsem tam šla v blátě. Jo, a to ještě
A to ještě jsem vyšla ven a vůbec jsem nevěděla, že jsem někde propíchla, nevím, jak je to možný, botasky. Takže jsem byla mokrá. Prosím vás, mokrá. Mokrá na nohy, jo? Abyste si zase nemysleli někdo, ty, co mě znáte, že myslím nějaký dvojsmysly. Hele, my máme zelenou, jestli to stačíme projet. Jenže ono je to docela hodně aut. No, jsem říkala, že jsem v prdeli. Máme červenou. Já zůstanu takhle kousíček stát dál, protože když se tadyhle, no jasně, už nám jede velký auto, tak je to strastiplná, není to strastiplná cesta. Je to vlastně zase něco jiného, než když jedu do práce a z práce. Takže se aspoň podíváte tadyhle. Tady, co jedu, tady se tomu říká Černé mosty. Nevím proč. Proč černé? Protože černý asi jsou. Je to vlastně u nádraží a přes ty mosty jezdí vlak. Tamhle máme další most před náma, to vidíme v tom videjku. Tam jezdí taky vlak. Jezdí to na různý směry. A já mám boty od bahna, úplně cítím, jak mi to sníží po spojice. Jo, ten, kdo má automat, tak je na tom asi lépe. Teď tadyhle jede autobus, doufám, že tam má dost místa, no. Já říkám klobouk dolů, že takovejhle má velkýma, holo, už máme zelenou, aby na mě nezačal vzadu troubit a blikat, protože já si tady s váma povídám. Jo, toto máčí. Už budu jezdit minimálně, než to dám do opravy. No a jo, vlastně tadyhle my nejezdíme. Nebo už možná jsem tady tudy jednou jela, jo? Protože já, když jedu po obchvatu, takže ukaž, jak to tady vypadá. Tak co, kam jedeš, no? Jo, dobré to je. Tak, tadyhle je kanál, takže opatrně. Hned jim vyhodíme směrovku, aby věděl, že může jet. Tak. No a tady si myslím, že už jsme jeli. Já takhle s váma vlastně projedu trošičku Tábor. A teď jsem chtěla říct, na mě od někač táhne a já mám před otevřený to okýnko. Takže já ho zavřu tak, aby jsme neslyšeli zvenku. No a tadyhle všude vidíte zákaz odbočení, bla bla bla. Prostě Tábor je jako za Žižky pevnost. A kdo to tady nezná, tak se klidně dostane do prdelky. Já to řeknu slušně, nebudu říkat do prdele, ale řeknu slušně do prdelky. Protože jestliže má někdo navigaci a nemá ji aktualizovanou, nebo lépe řečeno, když to zavřou den ze dne, tak ta navigace se nestačí aktualizovat. Tady musíme jet z 50. Já jsem vlastně tudyhle jela, když jsem jela, když jsem jela do práce. Tady vlastně jsou ty čekanice, kde vlastně já jedu potom obchvatu a na kruháči doleva. My jsme teď přijeli z pravé strany. A tady, když jsem jela, tak stáli kamarádi. Ano, měšťáci. Protože tady je 50. Jestli tady ještě nejsou. Tak ty stáli tadyhle, tak tady nejsou. No, tak teď já nejedu ani 50, já jedu tak 45, no, jenže ono potom tadyhle, jestli mám brzdit, tak tadyhle je přechod, to jsme si už říkali v minulém videjku, v podstatě, aby tady přešli, je to i ráno tady stávají, což je dobře kvůli dětem. Jsem ráda, že jsem se do toho města dostala, že jste zase viděli tu spouštám. No a tady vlastně už někteří to znáte,
já bych to videjko mohla vypnout, ale co kdyby jsme tam měli nějaký úlovek a přišli jsme o něj. Takže pokud mi bude stačit kapacita, aby se mi to nahrávalo, je, ale ten jede nějak pomalu. Tak to necháme nahrávat. Tak, my odpočujeme taky doleva. Ježiš, tamhle ten jede jak s hnojem. Já musím taky opatrně do těch zatáček, protože aby tam někde něco, nechci říct, nevypadlo, nemělo by vypadnout, ale vzhledem k tomu, že mám vyčlachtaný ty čepy, tak by to mohlo vzít třeba nějaký, nevím, jestli smyk nebo něco. A vy, co posloucháte, tak víte, o čem mluvím, jo? Že je to v háji. No. Ale jak jsem říkala, no, jezdit potřebuju a jak se... Brňo, tam jel vlak, tak co, tenhle ten jede takový jako ne, jo a ne, tohle to je jako, on jede na 90, jo. Třeba tam před ním někdo je, a nejhorší je, že jo, on tam je nějaký dědula určitě. To jsou ty, ne vybrzďovači, to bych nechtěla říct, ale ty, který nechají auto stát celou zimu a pak si dělají vejlety. Tak a tady jsme teda na tom obchvatu, kde už budeme odbočovat doleva, už tam ke mně na sídliště a doprava bychom jeli na Prahu, jo, jak byl nějaký nějaká ta povídka na Prahu, na Bělehrad. Teď si nespomenu, na jaký povídce to bylo, ale ono je nejhorší, že já potom, když řeknu nějaký slovo a znám ty povídky, anebo pás, ale pozor, tamhle někdo fotografuje. Ten mě tuto věměří. To je jasný. Jo, to jsou nějaký zaměřovači geodézie. Už jsem si myslela, že je to policajt, tak je to jejich práce, že jo? Jako my máme práci, prodavačky mají práci, tak si taky musí. Jo, tak kudy to vemem? Tam kudy to nevemu, já to vemu dneska tady tudy. Tak. Teď mi sjela zase noha bahniště. Tak co, vy mě tady takhle krásně pustíte? Jo, hele. Ty, ale to snad není možný. Tomu by člověk nevěřil. Pustí mě tenhle. Jsem si zase vybrala, kdyby jsem jela bývala tam rovně, tak jsem v hovně. Ne. Ježíš, já jsem dneska fakt rozpustila. 38, smajlíka, usmívá se. Omlouvám se všem slušným lidem, kteří poslouchají moje videjko a pohoršuje je prdelka a hovínko. Tak tam byl ten krásný zelený smajlík, který byl pro ty slušný. A slibuju, že až budu nahrávat příště videjko a bude svítit sluníčko. Ježišmarja, on odbočuje doleva a brzdí, když má volno. Já si někdy připadám, že bych mohla dělat nějakýho reportéra, konferenciéra. Já dovedu z hovínka udělat velkou hromadu, si připadám. No a tady už to kamarádi znáte. No, jak jsem říkala, no, mohla bych to vypnout, ale protože, teď jsem si uvědomila,
tam, jak je ta stavba u mě, u baráku, jak víme, že tam shořela ta hospoda. Tak řeknu hospoda, už mi jde na mysl písnička o hospodě, nebudu zpívat. Tak počkej, tady máme do prdele dojet, myslím, že je to zkrátka. Ne, není, to jsou přepravci, jako je pošta, DPD, Gelesko, Ludmila, to je taky takový přepravce. Taxíkářka, když je třeba, tak sváží kamarády opilce stahu, anebo je tam doveze. No, tadyhle ta stavba a ráno tady byl, už tady není, velikánský jeřáb, ten jsem si myslela, že natočím. Tak natočím kulový, tak. No a my už tadyhle odbočujeme cestička k domovu. Tak ukáž. Tadyhle teda to máme dobré. Doufám, že budu mít místečko, měla bych, je pátek, ježiš, co je za den, pátek. Je pátek dopoledne, kolik hodin? 11:45. Tak bych si myslela, že bych, hele, dokonce tam mám, člověče, to místečko, který jsem tam měla. Hezky, Ludmilo, já mám první místečko, hned první stání. No paráda, akorát je to pod stromem, počkej, se podívám, jak stojím, stojí mi to dobře. Tak, ukáž, takže vypneme motor, tak, buch, odepneme pás, tak a vypneme videjko. Tím se s váma loučí Ludmila, děkuji za shlídnutí a děkuji za komentáře, který mi tam určitě dáte. Mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť k obědu. Bude poledne, pátek. Čau.